Zdar čtenáři. Zdar čtenáři. Kdo dokoukal naše video až do konce, poslední video, tak možná poznal, že jsme měli hosta. Námenské, velice vzácného hosta. A to byl Honza Šulc. Honza Šulc, známý a výborný literární redaktor, editor nakladatelství Torst, ale nejen nakladatelství Torst, spolupracuje i s jinými, Kalén, Biblion a spousta dalších. A pomohl na svět mnoha úžasným, záslužným publikacím. No a právě díky němu se naše knihovna rozrostla o několik desítek svazků, to je jenom ukázka, z exilových nakladatelství. My máme exilovou literaturu rádi, dlouhodobě se jí věnujeme, takže jsme vlastně si s Honzou Šulcem povídali primárně o exilové literatuře. Ano. A jak to dopadlo? Podívejte se. To je dobrý Saturnin, tak exil. Jo, ten je dobrý. No. Exilový vydání, to je docela, jsem snad nikdy nevěděl, člověče. To on to má všecko, že jo, jako libry prohibity, ale... Jako kdy mu to rád, že to má v knihovně? No, já myslím, že on má všechno. Nemá? No a prosím tě, my jsme se chtěli zeptat, my jsme totiž teda narazili na jméno takového velice zvláštního člověka. Jo, Daniel Stroš. Daniel Stroš, znáš ho? No jasně. My jsme si říkali, jestli ho budeš znát. Ne, no tak to byl... To je příběh. Velmi zajímavý příběh. Nakladatel toho... Nakladatel toho Poezie mimo domov. Ano, nakladatelství, ano. Že jo? Který je zajímavý tím, že řada těch knížek dodnes nevyšla znova. To znamená, že vlastně jsou unikátní právě proto, že vlastně nikdo nereditoval. A to bylo v Rakousku nebo? Ne, v Německu. Německu. A on vydal všechno, co mu poslal, nebo jako kdo, ne, jako, ne, jaký ne, bylo to, tak to určitě ne, to, tak to já nevím. Ale jako já si myslím, že prostě ta jeho zásluha tehdy byla veliká, protože třeba teď jsem zrovna psal nekrolog Ivana Schnedorfera, a on byl vlastně první, kdo ho objevil a vydal. Jo. Básně to jako bylo taky dílo, jako ten index, si myslím, jo, jako dohromady to bylo, jako, že se to doplňovalo, jo, ty jednotlivé nakladatelství. Nehádali se se Škvoreckým, já si myslím, že to byly dva největší jako kohouti na hřišti. No, já si myslím, že se asi dohodli, že byli rádi. Já si myslím, že vydávat v exilu bylo těžký. Prostě, aby to vůbec fungovalo, bylo to těžké finančně, to si vůbec jako neuvědomujeme. Ty lidi museli se snažit taky něco prodat. No, vlastně. A já si myslím, že tohle si někdy uvědomil Alexander Tomský, jo, který vlastně dělal, on měl úžasný čich, rozmluvě, že on měl úžasný čich pro to, co chybí, nebo co by lidi kupovali. Jo, a vlastně dělal ty dotisky těch knížek, které vydali ty jiné nakladatelství. Jo, to znamená, že on vydával knížky 68, nebo vydával knížky Arkýře, jo, nebo jiných nakladatelství, které byly rozebrané, a on je vlastně dělal jakoby znovu, čili on už uvažoval vlastně... Jo, jako obchodně prostě. Jako, podle mě skoro podle mě jako jedinej, protože já si prostě myslím, že samozřejmě jakoby Škvorec čtí, že to dělali tak, že vlastně taky byli rádi, když vydali Paměti Lidy Bárový, nebo mimochodem to vyšlo na CDčku, viděli jste to? Ne. Škvorecký nahrál Paměti Lidy Bárový na magnetofon a vydal z toho knížku Útěky, která vyšla v 68 Publishers. No a před několika lety, nebo ne příliš dávno, tu knížku, tu původní nahrávku ty Lidy Bárový vydal Suprafon asi na třech CDčkách. Je to jako vyprávění Lidy Bárové, jako rozhovor, má to přímo podtitul rozhovor se Josefem Škvoreckým. Takže to je přímo... Se našlo někde prostě, nebo... No v tom archivu patrně jeho, že jo, ale prostě je to vydaný jako zvukový, což je dost unikátní. Nevím, jestli to se zachovalo taky u Adiny Mandlový, to nevím. Jo. V každém případě ty paměti na Adiny Mandlový jsou zajímavější než ty Bárový, protože jsou živější, štivější, taky ona tam vystupuje zajímavějc, jo, jako v nich. Takže ta knížka pak vyšla tady ve velkém nákladu české. Jako 68, jako taky to mělo prostě stovkový náklady, tankový prapor má asi 10 000, protože to vyšlo asi 4x nebo 5x, to byl jejich zdaleka nejúspěšnější titul.
to se jako bída. Jaký to má dosah? A ještě, jak si předtím říkal o tom, že ten Tomský vlastně vydával ty reprinty, to byl ještě taky někdo v Německu, kdo vydával vlastně jako faksimile zmenšení knih exilovej, který on prostě jakoby překseruxoval na nějakou ještě menší formát než A5. Dával k tomu plastovou lupu strčenou do hřbetu. A to byl právě Tomský. To nebyl Tomský. Jak se jmenoval? Vyšla kniha, já vím to na 100%, že vyšla kniha Zdeňka Kalisty Tvář baroka. Jo? Ta kniha byla velmi zajímavá, protože vznikala vlastně nahrávkou. Jo, to je popsané v knize Tváře ve stínu, to úplné vydání, že Kalista v té době byl už slepej. Jo? A bydlel prostě na Spořilově a jeho přátelé, kteří jsou tam popsaní v té knize, to je všechno tam zmapované, k němu chodili a nahrávali jeho vyprávění o baroku. Pak to redigovali a vznikla z toho jedna z nejhezčích knížek Kalistových vůbec, ale možná i té doby. Jo? A já vím, že mi vyprávěl Jaroslav Met o tom, že tehdy potkal na ulici Jiřího Koláře a řekl mu, hele, ten Kalista je slepý, musí se pro něj něco udělat. A Kolář vyndal z kapsy prostě já nevím kolik dolarů, několik set dolarů, prostě dal mu to a řekl, obstarej mu magneťák, bude namlouvat na magneťák. To udělal Kolář Medovi. A paní Medová, takzvaná stařena, pracovala tehdy v televizi. To je tvůj Med z KTFO? Ano. Paní Medová pracovala v televizi československý tehdy a tam odsaď sehnala ten magneťák. A ten se potom dal, myslím, panu Křelinovi, nebo Křelinovým, a ty potom nahrávali s Kalistou, ale zpracoval to někdo jiný ještě. Jo, tam byli ještě dva lidi, to tam je popsaný v té knize. A oni zpracovali ty Kalistou vyprávění Tvář baroka. Jo. A to vzniklo v nakladatelství Arkýř, to vydal Karel Jadrný, je to nádherná opravdu knížka, která tady potom vyšla asi ve třech nebo ve čtyřech vydání, už tady, myslím, že to vydal, teď z hlavy nevím, si Vyšehrad a potom ještě někdo, je to asi tři vydání. A ta knížka tu vydal Tomský v Rozmluvách, jako takovou kapesní, takovou úplně malinkatou knížku, já jsem ji měl, jo, takže to vím. Tak. Jo, a tohle co jiného. A to bylo vlastně zmenšené to vydání vlastně z toho, ale jako do kapsy. A to skutečně by bylo lepší číslupou, protože to bylo proto, aby se to dalo dobře převíst. Protože tohle to v podstatě mohl mít někdo v kapse od džín. Jako to bylo s tím úmyslem dělaný, aby se to sešlo, aby to nevím, sešlo. Nevím, jestli takových knížek by šlo víc, asi 100 různých, opravdu, jo. Ten člověk to dělal jako polo-profesionálně na nějaký kopírce. To nevím, to by věděl asi formátu. To by věděli v knihovně Libri Prohibitý, ale já to nevím, tohleto. Já vím jenom, že tuhle tu knížku jsem takhle malou viděl a neuvědomuji. A jo, a ještě jsem viděl jednu takhle malou knížečku, ale tu vydala Křesťanská akademie v Římě, tuším, a to byla knížka Josefa Zvěřiny Maria. Jo, mariologická práce o paně Marii, teda, že jo, kde Zvěřina jako shromažďuje vlastně ze svého hlediska prostě všechny jako různé teorie nebo teologii vlastně mariánskou, tak to je vlastně ta. Ale já si myslím, že taky mluvíme jako o tom samém, že vlastně Křesťanská akademie jako vlastně asi třetí největší exilový nakladatelství by dávalo taky, ty mají taky přes 200 jako titulů, ale tady ten člověk vždycky vzal tu knihu a zmenšil jí prostě do toho kapesního formátu a vydal jí vlastně znovu, jo, jako nějakým jako poloamatérským tiskem, udělal toho 100 a pašoval to sem nějakým kanálem. Jožek, nějaký scout, který prostě tady to by dostal, asi někde bylo, dostal 6 let po 48. popsaný, ale já by, jako v ruce jsem měl jenom toho Kalistu a toho to jsou dvě knižky, ty maličký, kdy to člověk zčet sotva. No to viděl. No, ale stejně to je zvláštní, no, protože se vrátíme k tomu, že Tomský jako teda měl nějakého podnikatelského ducha a hledal, jako co se vyplatí. My máme třeba od 68 jejich katalogy, kde oni vyloženě žebrají a takovým hrozně amatérským způsobem, pokud si předplatíte tři knihy a k ním ještě tady tu jednu, tak vás to nebude stát 6,20 dolarů, ale 5,40 dolarů a furt prostě prosí, vážené čtenářstvo, ať si prostě objednají knihy z toho katalogu. Ta ekonomická situace jejich musela být opravdu jako bídná. Takže to muselo dělat z lásky ke knize, že to jako nešlo dělat na kšeft. Všichni to dělali z lásky ke knize. To je, myslet si, že to někdo dělá z něčeho jiného, je úplně nesmysl. Přitom tady ale to bylo
Já bych tomu dodal, jakože... pokud jde o tu takzvanou jako kvalitní nebo závažnější literaturu, tak dneska ji tady taky všichni dělají z lásky ke knize. Je představa, že se tím dá, jo, tak kdo by si chtěl vydělat, no tak bude do bankovnictví, nebo bude podnikat na burze, nebo bude, já nevím, dělat nějaký jiný investice, ale rozhodně nebude vydávat knihy. Že? No tak zase, když si půjde psaný skoro pod každou, tak... Ne, to ne, ale já to uvádím jenom jako to, že já si to prostě myslím, jo, prostě, že rozhodně, jako pokud není vlastně Láďa Hruška, že jo. Takže o tohle mi jde, jako říct, jako, že... Já jsem se tě chtěla je to... ještě ale třeba na Petlici, na něco o ní, tam, to je, zatím je Vaculík. No, Petlice je Vaculíková. Petlice dělal hlavně Ludvík Vaculík. Jo. No, a vlastně, jako, že on to dělal jako i v tom smyslu slova, že nejen, že to jako rozhodoval třeba, jako co tam vyjde, tak na to bylo určitě víc lidí, to se radili, že jo, to nebylo tak, jenom že by... A to všechno popsal, myslím, Michal Přibaň v té knize o samizdatové literatuře, ale Ludvík Vaculík to prostě jako uskutečňoval, on to prostě nosil ty papíry, on samozřejmě, paní Erteltová asi většinu psala, ta Zdena Erteltová, že jo, tak ona prostě byla písařka, že jo, a on to všechno jako vyzvedával, potom to nějakým způsobem nosil k nějakým vazačům, že jo, ale on měl tu zásadu, že jo, že on to všechno dělal tak jako, že jo, on všechno dělal veřejně, že jo, on nechtěl nic jako tajit a tak. Takže on přece někde i to říkal, ale tak on ty knížky nosil do československého spisovatele nabízet jako k vydání. Že? Vlastně, když vydali tu knížku, tak on tam zašel a tomu Pilařovi to tam dal. No jasně, protože on to prostě dělal jako, že tak na tom je postavený celý český snáz, že na tom, že prostě nic netají, prostě, že dělá všechno prostě tak, aby vlastně jako to nebylo brané jako, že to je nějaká utajovaná činnost. I když samozřejmě některé ty fáze samozřejmě utajované musely být, protože když něco dělal jakoby toto vázání a přepisování, tak tam že to bylo něco než něco vydat, že jako v tom samizdatu. Takže já si myslím, že tam samozřejmě určitý fáze ty výroby té knížky musely být nějakým způsobem skrytý, ale jakoby rozhodně ty výsledky on netajil, dokonce přece o tom napsal fejeton, že jo, jak tu knížku prostě předat těm vyšetřovatelům svým, který jakoby ho vyslýchají, tak on jim tu knížku dá a řekne prostě, já se nemám za co stydět, prostě tady máte knížka, to je veřejný statek, že jo. Ale tak aniž bych mu chtěl upírat ty zásluhy, tak přeci jenom to bylo strašně známý prominentní jméno, stejně jako Havel, kdyby to zkusil v Ústí nebo v Ostravě, tak dostane obuškem a 6 měsíců, že jo? To je samozřejmě, ale... Jako nějaká neznámá mánička. Já si myslím, že on to dělal prostě právě s vědomím toho, že si jakoby tu svou osobnost prostě jakoby měl takovou, že si to mohl dovolit prostě, nebo že a že mu šlo o to, prostě byl takový tam, prostě já si myslím, že to na něm byla jedna z, jako, z věcí, které byly hezký, no. Jakože to byla jako strašná obětavost, že on to dělal obětavě, že jo, on prostě do toho dal obrovský energie, navíc to dělal pro jiný lidi, pro jiný autory. Ale mi byl fér, že prostě takový, dělal takový to, valeskej, dělal to pro jiný jako autory, jo, jako to si myslím, že to byla velká jako služba. Ono se málo ví, ale třeba v té edici Petlice vyšly i ty romány Jiřího Šotoly, jo, který potom vyšly normálně. No, já jsem Baltin ho taky našel až v 68 a potom jsem si to koupil a přečte všechno, protože si myslím, že to je úžasná pořád. Já si myslím, že to bylo úplný zjevení. Že vlastně tahle knížka, ty stará bydliště, když vyšla v 68 Publishers, tak to bylo najednou obrovská literární událost nejen v exilu, ale i tady a pro celou prostě českou literaturu jako takovou, protože už se na něj zapomnělo, že jo, nikdo nevěděl přesně, co je, že jezdil tam za ním Jan Šmarda, prostě nebo jo, ale on ho vlastně díky teda ty 68 panu Škvoreckýmu díky... A Rainer, ne? Tam za ním jezdil. No až potom, ale ta letniška najednou jako dala vědět, že Blatný tady, ale jaký to je básník. Že? A samozřejmě na to měl zásluhu i Antonín Brousek jako editor, prostě, který vybral to, co bylo
jaksi, byl to výbor, že? Ten tvar ty knize dal Antonín Brousek, že? To je jeho výbor. A on samozřejmě tu kvalitu rozpoznal úplně 100% a napsal tam skvělou studii, kterou, že jo, básník nevykuchané paměti, prostě kdy prostě najednou toho Blatného jakoby vrátil do toho českého kontextu, ale pokdy, no od roku, když vyšla poslední kniha, vyšla Hledání přítomného času, ještě ve 40. letech a potom až najednou po 25 letech nebo kolika letech, nebo ještě víc, po 30 letech vychází Stará bydliště, jo, to taky má málo jako obdobu vůbec jako ve světové literatuře, jo, a najednou prostě to vrátila. Já si vzpomínám, já jsem byl tehdy na fakultě a dostalo se to ke mně jenom jako opis, to ani nebyl samizdat, jo, to prostě si to lidi opisovali, prostě, jo, kdo si dneska opisuje poezii, jo, to jako, jo, a to byl strojopis, to byl opis, že jo, a prostě to bylo jako zjevení, to jako opravdu ty Stará bydliště, to bylo, takže to jsou takové krásné události. No. Kdyby někdo napsal takovou studii, co z té exilové literatury tady je běžně dostupný, co z té exilové literatury přebíralo knihy domácí a co z té exilové literatury už vlastně nikdo nikdy znova nevydal a co zůstalo vlastně v těchto jediných... Jenom tady v těch edicích. Edicích, jo, tadyhle třeba, že jo, je tohle to na tobě doschne, jo, Ivan Kraus, jo. Tak tohle to přece vyšlo tady, to furt, ano, to snad to, ještě hodně na trhu. To se vydává furt, že jo. Ale tohle je první vydání, že? Tohle je první vydání, ale prostě... Ještě si ho tady fotografuji. No, to je tohle to, jo. No, ale poznáte ho, že? Já jsem se dívala teď jako na Kosmas a to je rozebraný prostě ty jeho knihy, jo. To no, prostě no, se prodává. To je prostě toho vychází mnohem víc, než vůbec se běžně jako ví, nebo tuž. To jsme se o tom skoro okolostí bavili, že je takový jako, že je to humoristická záležitost, ale trošku taková opomíjená, víš, že jako, no. Jako... To je právě to, na to se mi líbí. Tady slyšíš Halina Pavlovská, stále, tak, ale tady tohle je prostě ořád vyšší. Ale tady jsou prostě takový jako věci, že ta literární historie, si myslím, že se furt stále, tam naštěstí se hodně věnujou třeba té populární literatuře, že v ústavu vydali takové antologie, Červený knihovny vydali, ale jako, ono je to zajímavé z hlediska literárního, jak to funguje, jak funguje třeba Rodokaps, jak funguje western, jo, jak funguje námořnický příběh, jak fungují prostě příběhy pro chlapce, jak fungují příběhy pro dívky, že jo, jak se to dělá, jo? Jako literárně, jak se to dělá. No, protože ta velká literatura to potom prostě s ním pracuje. Že jo? Ta s ním může pracovat, že jo, a ne nadarmo tyhle ty jakoby pokleslý žánry literárního feze fascinovaly třeba André Bretona, vůbec ty surrealisty a nějakým způsobem s ním pracovali, protože jako to je součást prostě ty kultury jako celku, jo? A to se mi líbí, že se tomu teď jako věnuje ta pozornost, protože mnohdy, a to je právě, myslím, ta přítomnost, že mnohdy ty žánry pracují i s těma jakoby pokleslejma žánrama, jo, jako a využívá se to, že jo, jako v té literatuře nejrůznějším jako přepodstatněním, jo, nějakou... Proč říkáš pokleslé? No tak já si furt myslím, že je rozdíl mezi třeba nějakým takovým tím takzvaným lidovým čtením, jo, jo, a povídkama Vítězslava Hálka, jo, že tam furt jako je jako kvalitativní, nebo povídkama Jana Nerudy. Stačí? Tak asi jo, tak já myslím, že to je rozdouhý. Tak nám tady povídala. Tak moc děkujeme.